Chceš vajíčko, tati? Ano. Ale tohle není vajíčko. Tati. No? Můžeš mi něco vyprávět? Jasně. Na počátku byli sourozenci. Belie, Belie! Ohlédni se! Sedíš na trůnu právě? Nesedíš! Budu za tebou chodit! Každou noc! Jedna noha kusá, jedna pohuta! Vzala se vydělaná kůže, přimáčkla se dítěti k ústům, zmáčklo se a čekalo se. Děťko, ty nechceš odrušit! Ano. A děťátko zemřelo. Ty si ze mě děláš srandu? Ty si ze mě děláš srandu? Ne. To, že jsem Pentaur, ještě znamená, že si ze mě budeš dělat srandu. Ten, když udělal tohle, tak se ty ženský mohly posrat. Protože tady to jako fungovalo velmi dobře, no to on měl i jako hodně žen. A když po 20 letech vyšel z jeskyně, kde on žil, setkal se poprvé s bohyní Hérou. Lízej mi botu. Lízej mi botu. Pořádně. Bík jim šelestil, ale zlomocný král přesto nechce Rounovi dát. Ale Meda je zasažena šípem lásky. Ale král se rozhodne Argonauty povraždit. Ale Jaslune, zachraňte se, jdou po vás! Ona je dostane na svoji stranu i emocionálně. Vzrušení, který prožívá, do nich nalije a vznikne davový vzrušení. Ale to je, když chlapi jdou do boje a začnou řvát, víš. Zabije! Zabijem! Ho, ho! No, no. Tak, pánové, oni prostě bojují jenom ve jménu lásky. Dej mi šanci. Podívej se na mě. Nežili jsme vždycky spolu v lásce a pochopení? Máš jen co jsi chtěla, jiným vinu nedávej. Vzpomínáš, Jasule? Miluju tě. Miluju tě. Mluv o naší čisté lásce. Proč máme zničit? Do domu jak na stávánek. Proč máme si až do domu, jak naříká, máme té rodině si? Proč máme slyšet až do domu, jak naříká? Vážení přátelé, nyní prosím zapomeňte na všechno, co bylo dosud řečeno. Teď si povíme krásný příběh o setkání jednoho muže a jedné ženy. Skutečným smyslem naslouchání mýtu spočívá v kráse příkladu. Již nám hrdinové svou statečností a svými skutky dokazují. Ty mě vyháníš? Nevyháním. I když náš hrdina Jason tuší, že opět nehledí do očí člověku právě dobrých úmyslů, po opakovaně a zvořile se kolchického krále ptá, zda-li mu dobrovolně vydá zlaté rouno. Ale je pravda. Ano, náš hrdina Jason má na zlaté rouno právo. Vyháníš. Nikdy bych tě nevyhnala. Celá rozmluva se odehrává před královským palácem.